Bude prohrážený s důmoj 90. Je to Luky Veselky na plice, ale ho hrá nějak v místě finále, takže s druhou plicou na místě. Druhým je Milan Rada, takže Milan Rada je na plice. Marek Turák na jedna a Milan Rada se nám dostává na první pozici. Pěkně tam zahoupal, ale v podstatě Čtvrák na třetí rovině a Milan Rada se pro postup. Marek Turák taky z 90. Lukáš Veselky a Marek Použil nám předjel.